My lidé obecně nedoceňujeme nezbytnost vody. V těle máme 85% vody. Když chceme něco skonzervovat, tak to vysušíme. A když budeme krajinu vysoušet a svoje okolí vysoušet, tak to vlastně zbavujeme dlouhodobě života. A naše města jsou bez vody. Naše krajina tady je bez vody a potom ona nemůže fungovat, protože není to ten hlavní přenašeč té sluneční energie. Nejvíc vyhraněná je situace ve městech, která máme dokonale odvodněná k základům, kde děláme velké betonové parkovací plochy, stavíme ohromné supermarkety a velké další parkovací plochy, kde nezůstane ani jeden strom. Měli bychom si uvědomit, že každý metr čtvereční, který je odvodněný, přispívá k tomu zesílení efektu skleníkového a přispívá k té klimatizační změně ve špatném slova smyslu. Každý metr čtvereční, kde je voda a kde je vegetace, tak je vlastně příspěvek k lepší klimatizaci na zeměkouli. Zaasfaltované, zabetónované či zastrešené plochy prehrievajú vzduch najmä v horúcich letných dňoch. Vieme si predstaviť, čo by znamenalo zvýšenie priemernej teploty na našom území o 5 stupňov? A aká bude teplota napoludní vo veľkých mestách, ak už teraz je v nich aj o 10 stupňov viac než na vidieku? V dnešním světě naprostá většina lidí žije ve městech a vlastně vůbec nevnímají, jak probíhá denní počasí, jak probíhá roční počasí a neuvědomují si, že se počasí dramaticky změnilo směrem k horšímu. A proto to nikoho příliš netlačí, jenom ty venkovany a případně ty zemědělce. Na jednej strane potrebujeme viac vody v prostredí a teda aj v atmosfére. Tak sa dajú zmierniť účinky horúčav a sucha. Ale zdravú krajinu potrebujeme aj v čase extrémnych prívalových dažďov. Ak polia orané po vrstevnici zachytávajú počas búrok a lejakov viac vody a nepúšťajú ju nižšie do dedín a miest, potom by sme mali zmeniť aj orbu a odstrániť dlhé spádnice v kopcoch. Na poliach po spádnici voda odteká v priebehu minút a spôsobuje v nižších polohách veľké záplavy. Když jdete po Moravě, po těch zemědělských oblastech, to samé na Slovensku, a vidíte ty dlouhé lány na svazích, tak je jasné, co tam chybí. Tam chybí protiodtokové úpravy krajiny. To znamená meze nebo nějaké pásy zeleně aspoň, které nejsou vedeny po spádnici, ale kolmo proti směru, kterým voda otéká, protože voda otéká vždy z kopce. Když jí dáme velký prostor, aby se rozběhla, tak máme zaručeno, že někde dole v povodí způsobí obrovskou škodu. Na vyschnutom území sme sa aj my s kamerou pokúšali zmerať rýchlosť odtečenia vody. Kým simulované meandre, teda kedysi prirodzene zakrútené toky riek, posúvali vodu pomaly, narovnaným tokom prešla oveľa rýchlejšie. Zároveň sa takto z pôdy odplavujú živiny a pôda bez živín sa v prírode správa takmer ako nepriepustný igelit. Já si myslím, že v současné době je jasné, že povrch krajiny krytý půdou má hlavní produkční funkci, to je udržovat hydrologický cyklus v krajině. V půdě se musí hromadit voda, musí z ní volně odtékat, nesmí docházet k velkým povodňovým vlnám a nesmí se z půdy vyplavovat živiny. Půda s velkým obsahem organické hmoty funguje jako houba. Stačí odhrnout drn a objeví se, jak se v ní hromadí voda. Jestliže je půda poškozená meliorací, ztratila organickou hmotu a není schopná vodu zadržet, pak je to takový špinavý písek, kterém žádná voda nedrží.
A ešte jeden dôkaz. Keď sme najskôr na vysušený povrch naliali pár litrov vody, cez sklo sme mohli pozorovať, že sa vôbec nevsakuje. Vsiakla až po 7 minútach. Rovnako v reálnom prostredí vysušená krajina nedokáže absorbovať vodu z prívalových dažďov. Ak sme pri našom pokuse vodu priliali, hladina stúpla a voda sa naďalej vstrebávala príliš pomaly. Aj to ukazuje, prečo sú dôsledky pri povodniach čoraz dramatickejšie. Čím je viacej mokrá pôda, tým dokáže viacej vody absorbovať. To je ten paradox, ktorý v podstate naši vodohospodári neveria, lebo si myslia, že čím je viacej suchá pôda, tým je schopná viacej vody prijať. Und müssen jetzt, oder es ist dringend notwendig, durch eine andere Art der Landbewirtschaftung den Humusaufbau zu fördern. Das heißt, durch diese Veränderung im Boden erhalte ich eine bedeutend größere Wasserhaltekraft. In dem Moment, wenn hier sehr rasch Wasser abfließen kann, gehen sehr viele Nährstoffe verschwunden mit, die also durchaus für Österreich gesehen im Schwarzen Meer irgendwann einmal landen werden, aber uns gehen sie hier ab. O zmenu sa však musia postarať aj ďalší dôležití manažéri v krajine, vodohospodári. Na Slovensku a v Česku bol narovnaný tok väčšine potokov a riek. Vodu v krajine mali zadržať priehrady. Zdravá pôda je však nádržou s oveľa väčšou kapacitou ako všetky priehrady na území bývalého Československa. Žiaľ, predstava, že krajinu možno zachrániť len kanálmi a veľkými priehradami, je vodohospodárom blízka dodnes. Osobně se domnívám, že to má dva hlavní důvody. Velká část současných odborníků jsou ti, kteří to celý život prováděli ty meliorace a jsou s tím životně a bytostně spjatí a dneska nemůžou na svůj minulý odborný život jen tak jednoduše zapomenout. Druhá část je vize ekonomická. Je třeba změnit dotační politiku státu, že se nebude dotovat jednoznačně výroba potravin, ale že se bude dotovat péče o krajinu a výroba potravin bude její nedílnou součástí, ale nebude to to, o co tam hlavně půjde. Dieses Zusammenarbeiten ist deswegen notwendig, weil in den einzelnen Fachgebieten Wasserwirtschaft, Forstwirtschaft, Landwirtschaft in den letzten Jahren durch unsere Spezialisierung in vielen Bereichen eine sehr starke Betriebsblindheit aufgetreten ist. Und daher wäre es wünschenswert, auf höheren Ebenen Generalisten mehr einzusetzen und vor allem mutige Generalisten, denn die Zusammenhänge sind manchmal schmerzhaft für verschiedene Gruppen. Komunita expertov chápajúcich príčiny klimatickej zmeny v súvislostiach sa stále rozširuje. Skupina českých odborníkov sa už v roku 1992 rozhodla vrátiť krajinu v oblasti Jindřichovho Hradca späť, pred obdobie, keď aj v Česku s vidinou vysokých úrod zanikali malé políčka.